já jsem Blondý a ty sleduješ moje další video. Dnes udělám takovou menší challenge, je to skořicová challenge. Když už jsem dělal Chubby Bunny challenge, tak aspoň ať udělám další. A ještě než se na to vrhnem, tak mám tady takový menší info. Zítra jedu na tábor, respektive v neděli jedu na tábor. No tak budu tam asi 14 dní, tak doufám, že nebudete nějak naštvaný, že nebudou vycházet videa. Ale určitě tam něco natočím, tak později to nějak sestříhám a udělám z toho nějaký pěkný video nebo vlog. No můžeme se vrhnout na tu skořici. Tak, je tady opravdová skořice, doufám, že to vidíte na ostří. No. Vidíte, skořice metá. Doufám, že tady neudělám nějaký pinec s tím. Voní to. Jsem se tady radši rovnou připravil vodu. Polívkovou lžíci. A jdeme na to. No, doufám, že tolik bude stačit. No, tak jdem na to. To je největší hnus, co jsem kdy měl v puse. Oj. Mám to i v nose. Oj. Takže doufám, že jste se aspoň užili tuto challenge, já teda moc jsem si ji neužil, ale doufám, že jo. Tak, uvidíme se u dalšího videa za 14 dní. Čau. No, tady vám ještě ukazuju, jaký bordel z toho je všechno. Jen z jedné challenge, tak asi si pěkně zauklízím, no.